pulty, jen se smějvej, ne! Záhadná síla je přece velmi logické vysvětlení. Otázka je, proč jí tolik záleží na mých brážcích? A proč nechce, aby si to odnesli? Tak se zeptej, Kierkegaarde! Co je? To je učenec z kartičky o existencialistech, bylo to ve žvejkách! To je pravda, musím se zeptat, určitě se s ní dá domluvit. Domluvit? Candy, je to síla, kterou jsi vymyslela. Ne, vím, o čem mluvím, Stacy, pojď! Tam běžíme! Na zahradu, tam záhadná síla sídlí. Nevyměníš ničeho za dva Sartry? Jasně! Ty hlupáku! Tohle je naše ulice, ale vypadá jinak. Tati?